na sniper hill. Nebudu. Hele, letadlo, vlevo na levý runway zlítá letadlo. Střílej, Nebudu střílej. střílet, vole. Zlítá? Bacha. Jo, zlítá. Mám šít? Nestřílej, akorát nás prozradíš, že jo. To já ho mám. Až vystoupí, tak ho zkuste sejmout. Vždyť jo. Já jsem rozdýchanej, vole. Hlavně nestřílej, jdu prozradíš taky. nás a zabiju tě. Mě jde vidět Ale strašně musím, dál. ale. To sekera. Oni neumí zlít, no, tady to budu asi otáčet třeba. Jo, bude. Jo, pošlu mu ji tam, zkusím. Ne. Ok, ne, veliteli rozumím. Čekám na další rozkazy. Když není velitel, ty vole. Ale je. Až. Ty vole, já jsem Oni za, s nimi asi neumí vystoupí z zlítnout. toho. Oni já si neumí jsem za zlítnout. hangárem, vole. Jo, tak hlavně nás neprozradí, ok. Jo. Hej, vystupte, Hej, vole, prosím, je panové. u mě, letadlo. 200 metrů. Je kousek ode mě, letadlo. On To ten typ... nestřelíš, to letadlo je Já uzavřené. vím, však já ho nebudu ani střílet, Já počkám, ho až mohu, vystupuje. vole, sejmout. Hele, asi vystoupí. Vystoupí? Ne, oni ty retardi neumí zlítnout. Ty Jo, vole, parkuju do hangáru, Hej, kolik má dá náměr? Aha, tak neparkuju, to jsou Ty kokoti. vole, jdou po mně. Ono jim to krešlo. Nekrešlím to, oni tam zajeli schválně. Nekrešle. No ale oni jdou po tobě, chápeš? Jo, Asi. no, vole. Neotočí auto, otočili to. To jsou retardi, kámo. Bojí se, vole. Kolik mám dát náměr? 400, 300? Já nevím, vole. Tak neřvi, tebe se neptám. Jsem, vole, na mě. Víš, jak jsem Nestřílejte vyhecovaný. tam. Já vím. Ty se teďkom bych mu ji tam poslal. Vole, dolů, mě ale- vidí. Vole, po mě tu lítá, vole, to jezdí letadlo, vole. Ale nelítá, akorát ty typci jako, oni tady to spotujou. Hele, týpek vystoupil. Vystoupil? Mhm. Ne, já tu pobíhám u letiště. Jo, tak to jsi ty, vole. Proč jsi u toho letadla? Protože, vole, tam přijel, vole. Ty jsi retard, supíku. A jel mi tam, vole. No super, teďkom víš, že už tu někdo je, vole, je to v hejzlu. No, ví on mě jenom. No co? To už se rovná, že ví o všech. Neví, vole, ví o mě. Tě ale taky uvidí na tom sniper hillu. Ne, já mám hejka, mě nebudu vidět. Jde po mě, vole, ta buzerán. Jo. Vole, to letadlo je Nestřílej do něho. Proč ne, vole? Já kryju záda, jo? Prý, vole. Já jsem u toho letadla, vole, nehejbe se teď. Vole. Kluci, No? podívejte se mi na rádiovku tak trochu. Plus. Je tedy letadlo stojí, vole, a je to do rádiovka. Hej, vzadu nikoho nemáme. A mě spotujete to letadlo? Vole, tedy se točí do kolečka. Dívejte se, si není někde helikoptéra, vole. Jo no. To letadlo mě sere, vole. Já ho trefím do ruky. Jaká mrtka, vole, to je? Ty. No, Můžete na něj zamířit? ale až Kurva. vystoupí. Tam je jenom jeden člověk v tom letadlu, takže... Je, vole. No. Halo, slyšíte mě? Jo. Jo, Ok, dobré. slyšíme. Hej, Já vole, mám normálně chuť mu ji tam poslat, jak už mě tam sere s tím. tím letadlem. Hele, to jsi ty v tom hangáru? Jo, vole. Proč to stojíš jak debil? Chápeš, že on se tu tyčí, aby nás putoval lidi a ty když tam naběhneš? Hele, mě jste zmizeli oba. Ne, já jsem měl blak akorát. Já jsem v tom hangáru. No jo, já tě vidím tě. Kde jsi ty, vole? Kolik je to tak metrů? 300? Kousínek. Jo, vidím vás asi. Hej, kolik je to tak metrů? 300 cca? Podívej se, Nevím. mám červený. Mám červený Nebudu to hrát už. Nebudu. na tebe asi. Já na mě, Budu na něj, vole. a na tebe a Já Pepsi. začnu, vole, mířit a hned, vole, se
Tak to je jasný, asi ne, nechá se střelit do hlavy. Já se Ale sklo mu prostřelím, ne? Jo, Ne. to bys měl, vole. Ne. A teď to je jako u auta taky sklo Jo, prostřelíš. vole. Měl bys to prostřelit. Tak já bych to zkusil, ale já se nechci Je to na prozradit. píču, vole. Hej, dá se prostřelit to letadlo pojebaný. No jo, střelím mu do oken. Víc nahoru Jdu, vole, musíš. k němu, jdu k němu. Ano, mému prostřílej, ale ty přední okna. Úplně ho zpras jak svině. Úplně prostřílej mu to celé. Ty vole, skoro. Lol. Práči, vole. Už jede pryč, ne, kaka, tak se bojím. Vole, může mi někdo zbejt si přinést náboje? Ne, vole, asi, vole, ne asi. Pičo, co to dělá, kokot? Dělá. No, bohužel. Já mám 0 nábojů, kluci. No, tak jsi kokot. Ty vole, když mi nikdo neřekl, že tam bude cápek. Běžím k Ej, on jde za tebou, vole. Hej, připravte si něco, vole, nějaký zbraně. No, já mám jenom Winchester, abych mu ji tam poslal, ale jenže já bych si netrefil. Já se hlavně nechci prozradit. Já taky ne. Tak když střelím, vole, tak už celé letiště ví, že tu jsme. Vole, po mně jde to letadlo. A ten tam je jeden, vole, já si vezmu sekírku na něj. A to mi nic neuděláš sekérkou, kurva. A co, vole, jdu. Hej, zkusí k němu nastoupit, vole. Jde. Taky fajty. Buzerant. Vole, on mě veze normálně na tom křištole. Subík versus letadlo, vole, kdo vyhraje. Hej, teď byste ho mohli snajpnout. Ale já nebudu snajpovat, chápeš, já nechci prozradit. Až vyleze, tak ho Ale- klidně snajpnu, ale do letadla ne. Vole, jak se může zabít v letadle? Nevím. Chtělo by to náboje, no, ale když je nemáš. Hej, dá se to zničit letadlo? Jo, dá. Určitě se vole. musí dát. Nevím, musí to zničit prostě. Tak já jdu. Ty krávo, teďkom bych mu ji tam poslal. Ne, nevíš, na jaký je straně? A? Ne, jestli nevíš, na jaký je straně ten řidič, protože... Jak běžím já? Teď se otočila. No jo, ale jakoby jestli sedí na pravém sedadle nebo na levém. Teď nevím, vole. Jak ten subik tam mě oběhá. Takže já mu nevidím hlavu. Nebudu to dát. Na levý, Nebudu teď to na dělat. levý. Teď na levý. Proč jede Co? přímo do nás? Teď na pravý. Ty vás Jo, jsem se bál točíš tam. docela. Hej vole, seknu se. Hele, No, už nevzletí, kámo. Už Asi se nevzletí. seknu, asi se seknul, vole. On crashnul. tak zletí, no. Dobré. Jsem tam chtěl jí popravit, ale ne prý. Ní, vole. Vole, co to je? Hej, ale jakoby ze zadní strany sedí na jakém sedadle? Pravý nebo levý? Na levým, vole. OK, dobré. Tam je vidět noha, ruka, vole. No ale já to nevidím, že jo? Na tu Vole, dálku. to je na hovno. Ale teď jede pryč. Teď to otáčí po mně. Ti zčeknu ty hangáry, hasičku a to jde. Jo, čekni. Nic nevidím, no. Aby tady to bude- nebyl sám. Aby Jo. to nebyl sám, On vole. nebude. Já už po mně šije někdo. Jo, on. Koupil druhou. Jo, je na zemi, mrtvej. Nice. Mrtvej Jdeme. MK, vole, měl MK. Já jdu za ním. Zabij ho ještě. Já vás kryju vás, akorát Zabílej musím. ho. Nebudu, tam nevidím, on je za ramvy, já ho nemůžu trefit a nechci mu střílet do baťohu. Je pod kolem, vole. Jedu, bacha zombík, jo? Jo. Jeho střelím asi. A ne, nebudu on běží On si pro kolem. Mku, kámo. Kdo já? Ne, Někdo já ji jezdí. vezmu. Já ji vezmu zatím. Jo, vole, má zelenou. Nechy tomu Ferkovi, ok, on nemá zbraň. Ale já ji No. vezmu, vole, já teď Já nemám ji jak- vezmu. Ale on je tam Ferko už, taky nech Ferkovi, když nemá zbraň, ty mentále. Na Ty co ti vole. budu dvě? Jau. Je tam někde, vole, teď nevím kde. Zabij Já jsem- zombíky sekerou. Já jsem myslel, to seš ty u toho letadla, on to střílel on. Ne, právě že... Jak se jmenoval? Nevím, Já teď podívejte nevím, vole, se. zombáky teď řeším. Jsem se nedíval na jeho jméno. Tak dobré. Teď máme MK zelenou. Ukrov Elity.
Dostal Pičo. jsem. Pičo. Odkaď, kdo? Jsem dead. Klesa z lesíka. Lesíka. Pičo, šel do mě. Vidím, no. Jsem dead. Nevadí. Až tě půjdou lutit, se střelím je. Jo. To jsou UNK, vole. Já říkal, vole, já vezmu tu Mko a utíkáme, ne, vole. Musel jsem. Taky jsem dostal.